Dobrý večer, dobré odpoledne. Začíná volba nové hlavy státu, teď je lépe řečeno už za 7 minut. V prvním kole si voliči vybírají z 8 kandidátů, pokud někdo z nich nezíská nadpoloviční většinu hlasů, postupují dva s největší podporou do druhého kola, které se uskuteční za 2 týdny. Odevzdat hlas je možné v pátek, tedy ode dneška, už za 7 minut, tedy od 2. hodiny až do 22. hodiny večerní. A také zítra od 8. do 2. hodiny. Výsledky prvního kola prezidentských voleb budou známé později v sobotu odpoledne. Tedy 90% sečtenost bychom mohli mít kolem nějaké páté, mezi 5. a 6. hodinou odpolední. Ve středu odevzdali první lidé svůj hlas v přímé volbě prezidenta, ty, kteří jsou v izolaci kvůli COVID-19. Mohli hlasovat z auta od 8 do 5 hodiny do večera na speciálních stanovištích. V každé kraji jich bylo několik, většinou jedno na okres, v Praze jich fungovalo 5. Kdo hlasování z auta nemohl využít a musel zůstat doma, mohl si do 12. ledna objednat domů přenosnou volební schránku. Bývalý premiér a předseda ANO Andrej Babiš a kandidát na prezidenta České republiky by nyní v prvním kole prezidentské volby dostal podle volebního modelu agentury Ipsos 28,6% hlasů. Těsně v závěsu za ním by byl někdejší vysoký představitel NATO a české armády Petr Pavel z 27,8% hlasu. Naopak podle agentury Média by první kolo vyhrál Pavel se ziskem 29,5% hlasu. Před Babišem, který by získal 26,5% hlasu. Podle obou průzkumů by pak třetí místo zaujala bývalá rektorka Mendelovy univerzity Danuše Nerudová, která by podle agentury Ipsos získala 24,6% hlasu a podle agentury Média 21% hlasu. Jak jsem říkal, tak podle Median, tedy podle volebního modelu pro první kolo prezidentské volby agentury Median, by tedy nejvíce získal Petr Pavel. Ten by mohl v prvním kole získat až 29,5% hlasu. Za druhý by mohl být Andrej Babiš 26,5% hlasu a třetí podle tohohle modelu má Danuše Nerudová 21% hlasu. Potom je to Jaroslav Bašta pod 7%, Pavel Fischer nějakých 6%, Marek Hirscher 4%, Karel Diviš 2,5% a Josef Středula též 2,5%. Tomáš Zima 0,5%. Když se ale podíváme společně ještě na povolební potenciál po první kolo, to má volební potenciál, znamená, že lidi toho kandidáta buď budou chcou volit, anebo o něm uvažujou, ale samozřejmě můžou uvažovat takhle o více kandidátech. Petr Pavel 38,8% hlasu, Danuše Nerudová má volební potenciál na 35% hlasu, Andrej Babiš třetí místo a 34,2% hlasu, Pavel Fischer 10,6% hlasu, Jaroslav Bašta 7,7% hlasu, Marek Hirscher 6,8% hlasu, Karel Diviš 4,9% hlasu, Josef Středula 4,2% hlasu a Tomáš Zima 1,3% hlasu. Jedná se tedy o agenturu Ipsos.com. No a od agentury Ipsos tady máme ale i volební model, takže se na něho pojďme společně podívat. Podle volebního modelu agentury Ipsos by Andrej Babiš získal 28,6% hlasu, Petr Pavel 27,8% hlasu, Danuše Nerudová 24,6% hlasu, Jaroslav Bašta pod 6%, tedy 5,8% hlasu, Pavel Fischer 5% hlasu, Marek Hirscher 3,3% hlasu, Josef Středula, který tedy odstoupil z kandidatury, takže to nic, je Karel Diviš 2% a Tomáš Zima 0,6% hlasu.
Tak, já tady mám tedy i pár volebních modulů tak na začátek. První je tedy ochota vůbec jít k těm volbám. To, když si tak vlastně se na to společně podíváme, tak nějakou ochotu jít k volbám. Máme to tady rozdělení na tři vlny, tedy na tři části, kdy se agentura dotazovala a agentura Katar dotazovala lidí, tak největší ochota účastnit se voleby právě teďka, tedy před těma volbama od toho 2. do toho 5. ledna. Potom máme druhou vlnu voleb, to je od toho 5. do 14. ledna a první vlna voleb 14. až první vlna 24. a 23. listopadu. Největší tedy ochota volit je tedy v té první vlně, to znamená tady nějaký teda těch 8 dnů před volbama, a nejmenší ochota, ta ochota v té první a druhé vlně je největší. To jsou vlastně lidi, kteří říkají, že určitě ano, určitě půjdou volit. Potom tady máme spíše ano, že jsou ještě na váškách, těch moc není, je to nějakých 20%. Potom spíš ne, to máme nějaký 6, 7 a 4%. A co se týče, že určitě ne, tak je to jenom tak maximálně to 1-2%. No jak jsem říkal, tak lidé budou vybírat potřetí v přímé volbě prezidenta, novou hlavu státu, a volební místnosti se otevírají už za 27 sekund po celé České republice. Tak si společně pojďme dát odpočet. Je to tady. Druhá hodina. Právě teď se po celé České republice otevřely volební místnosti a občané tak budou volit novou hlavu státu. Novýho prezidenta České republiky. Toho, o kom jsou si jistý, nebo je dokázal během debat, televizních debat, přesvědčit, že právě oni by byli tou ideální hlavou státu. Ty, kteří chtějí reprezentovat Českou republiku v zahraničí. Ty, kteří se snažili přesvědčit, že právě oni jsou ta pravá volba. 8 kandidátů, kteří se pokoušejí anebo budou pokoušet zvolit si nového prezidenta České republiky. A právě kdo ještě už v Průhonicích volí, tak je to bývalý premiér a kandidát na prezidenta Andrej Babiš, který už, jak se otevřely volební místnosti, tak už šel volit, takže Andrej Babiš už volí. A asi je jasný, že bude volit sám sebe, takže to taky asi překvapení nebude, koho bude v té prezidentské volbě volit. Ale jde vidět, že opravdu Andrej Babiš už odevzdal ten svůj hlas právě pro sebe. Já vás budu během celého dnešního odpoledne, tak do vás budu vstupovat, abych vám ukázal právě, jak to ve volebních místnostech funguje, jestli nějaký problém, a samozřejmě i to, kdy odvolí čeští státníci, třeba i premiér, pan prezident České republiky a tak dále, a tak dále, a tak dále. Každopádně ministerstvo zahraničí už dalo fotografii, kteří volí po celém světě, takže v zahraničí se otevřely volební místnosti ve 2/3. Já bych tedy ještě mohl říct, že volební místnosti se tedy otevřely dnes, ve 2 hodiny budou otevřené až do 22. hodiny a potom ještě zítra od 8 do 2 hodiny, kdy se tedy
zítra ve 2 hodiny uzavřou volební místnosti po celé České republice a začne to hlasování. Začne to hlasování, to sčítání o tom, kdo se stane novou hlavou státu České republiky. Jak už tady víme, tak Andrej Babiš už tady odvolil, takže ten už ten svůj hlas odevzdal a my už budeme jenom napínavě očekávat. Kdo se stane novou hlavou státu, koho si občané České republiky zvolijou za nového prezidenta České republiky. Co ještě tak zajímavé, tak by mohla být volební účast, protože vlastně my už jsme se bavili v tom prvním grafu, který si ještě tedy na chvilku můžeme dát, a to je ochota vlastně vůbec jít k volbám, jako lidi vůbec mají ochotu jít volit novou hlavu státu. Když se koukneme vlastně na to, jaký to bylo v minulosti, tak v roce 2013, tedy kdy v České republice se konaly úplně první volby, je důležité také říct, že se jedná o třetí přímé volby nové hlavy státu. Když se tedy v roce 2013 konaly ty první volby, tak v tom prvním kolo přišlo volit dohromady 61,31% oprávněných voličů. V roce 2002, v druhém kole jsem chtěl říct, to bylo už něco málo pod 60%, bylo tedy 59,11% prokázaných voličů. Když se koukám na to druhé kolo, tedy na ty druhé volby, v roce 2018, tak tam tedy volební účast činila 61,92% oprávněných voličů, a největší účast tedy byla v druhém kole v roce 2018, kdy k těm volebním urnám a odevzdali svůj hlas dohromady 66,60% voličů. Pokud jsme se koukli na tu ochotu účastnit se prvního kola prezidentských voleb, takže když jsme si to vlastně sečetli 70, tože určitě ano, a 19 spíše ano, tože dohromady 89 prokázaných voličů, tedy 89 lidí, kteří by byli ochotní k volbám, tak by se klidně ta volební účast mohla pohybovat okolo 80%. Jak už jsem říkal, tak jako první z kandidátů odvolil Andrej Babiš do volební místnosti v Průhonicích, přišel se svojí manželkou Monikou Babišovou. Lidé volí novou hlavu státu, hlavně lidé také volí poprvé, co je přímá volba, co už tedy nekandiduje současný prezident Miloš Zeman, který tedy už za 2 měsíce opustí Pražský hlas, hrad, hlas taky, ale hlavně opustí Pražský hrad a bude tak v České republice nová hlava státu. Ohlas se tedy usiluje 8 kandidátů, 1 žena a 7 mužů, kteří přicházejí z aktivní politiky, akademické sféry, showbiznisu, ale také armády. Mezi nimi například Petr Fischer, Jaroslav Bašta, Petr Pavel, Tomáš Zima, Danuše Nerudová, Andrej Babiš, Karel Diviš a Marek Hirscher. Pavel Fischer má tedy číslo 1, Jaroslav Bašta číslo 2, Petr Pavel číslo 4, Tomáš Zima číslo 5, Danuše Nerudová má 6, Andrej Babiš má 7, Karel Diviš má 8 a Marek Hirscher má 9. No a z prezidentské volby odstoupil Josef Středula, který tedy měl 3. Již ale před začátkem hlasování se objevily první větší problémy, protože v Jihomoravském kraji část voličů, kteří chtěli hlasovat mimo svůj okres, nedostali voličský průkaz, o který žádala. Další je obdrželi s velkou časovou prodlevou nebo až po urgencích. Mluvčí městské části Brno Střed Kateřina Dobešová uvedla, že za 2 dny volala 10 lidí. Nejméně v jednom případě vyšlo najevo, že voličský průkaz dorazil včas na poštu, ale volič, který jej měl dostat, neobdržel výzvu. Česká pošta podle mluvčího Mityáše
Tika eviduje po celé republice 16 reklamací v souvislosti s voličskými průkazy a řeší je přednostně. Pokud někomu průkaz nepřišel, radí lidem, aby se obrátili na příslušnou radnici a také na poštu. Kdy ale, otázka ale samozřejmě je tak, kdy by k nám mohly přijít ty první výsledky. Když si to vezmeme, jak tomu bylo v minulosti, tak výsledky hlasování v prvním kole by mohly být zřejmé v sobotu odpoledne. Při předchozích prezidentských volbách v roce 2018 i při přímé volbě o 5 let dříve bylo zřejmé, kdo postoupí do druhého kola. Kolem 4. odpoledne, tedy již 2 hodiny po uzavření volební místnosti, před 10 lety podstoupili ex-premiér Miloš Zeman a tehdejší vicepremiér Karel Schwarzenberg. Před 5 lety obhájila hlava státu Miloš Zeman a bývalý předseda Akademie věd Jiří Drahoš a v obou případech nakonec zvítězil Zeman. V druhém kole se nemusí konat nezbytně. Kdyby některý z kandidátů získal již v prvním kole nadpoloviční počet hlasů, byl by rovnou zvolen prezidentem. Pokud přes 50% nikdo nemít nebude, postoupí 2 kandidáti s nejvyšším počtem hlasů a voliči mezi nimi rozhodnou s 2-týdenním odstupem pro prvním kole, tedy 27. a 28. ledna. Kromě prvního kola prezidentských voleb začala ve 2 odpoledne také místní referenda v jednacím obcích a městech. Nejvyšší města, jimž obyvatelé se mohou vyjádřit k lokálním otázkám, jsou Kladno a Karlovy Vary. V Kladně se proti vůli radnice koná referendum, jehož iniciátoři, kteří chtějí zamezit provozu hazardních her ve městě. Jehož konání zařídil soud. V Karlových Varech se hlasuje o myšlence, že by se vřítelné kolona ráda vrátila k původnímu vzhledu, který měla před sebou nikdyšího brutalistického pavilonu. Tak, to by tedy bylo, co se týče těch voleb, tedy co se týče prvního i druhého kola přímé volby nové hlavy státu. Tak, no my jsme tady měli ochotu jít k volbám, ale měli bychom si ukázat ještě další volební model, a to je vlastně, jak by volby, tedy volební model pro první kolo dle agentury Kantar, která to zpracovala pro Českou televizi. Nahoře máme rozdíl tedy oproti té druhé vlně, což je tedy volby v tom prosinci, a dole tedy máme už volební model pro první kolo. Jenom bychom tedy měli říct, že společnost Kantar se ptala oprávněných voličů v České republice starších 18 let. Náhodným výběrem byl získán reprezentativní výbor souboru asi 1265 rozhovorů, v nímž do volebního modelu vstupuje 1174 respondentů. Výpočet modelu je poslán v příloze, jo, to by byla. Dotazování probíhalo ve dnech 2. ledna až 5. ledna, tedy začátkem nového roku. Tam Petr Pavel získal 27,5% hlasů, Andrej Babiš 26,5% hlasů, takže mezi nimi to bylo velice vyrovnané. Nenouše Nerudová ta ztrácí docela dost vlastně ve všech těch volebních modelech, a to tedy 22%, další Petr Fischer 8%, Jaroslav Bašta 7%, Marek Hirše 3,5%, Josef Středula nic neodstoupil a míň jak 2%, pak má třeba Karel Diviš a ještě Tomáš Zima. Tak, tak, to by bylo všechno pro tuto část, by to bylo všechno, mimořádné zprávy a mimořádný volební speciál z uzavřených místností skončil. Děkuju moc, že jste se koukali, no a další mimořádný speciál volební pro vás bude připravený až zase ve 4 hodiny. Kde se koukneme, kdo už třeba i ze státníků hlasoval, a koukneme se na další modely a výpočty. Ode mě to je všechno, přeji vám klidný volební odpoledne, určitě běžte k volbám a volte
Volte hlavně toho, koho si nejvíc považujete. Mějte se hezky a ve 4 hodiny se uvidíme u dalšího volebního speciálu. Naschledanou.